Který hráči nikdo nechce, to si ukážeme v dnešním videu. Přestupové období už je v plném proudu, ale přestože by kluby chtěly prodávat své hráče, tak u některých to už zkrátka nejde. Ať už je problém cena, plat nebo problémové chování daného hráče. Jo, těch důvodů může být několik. Já jsem Práža a vítám vás u dnešního videa na Fotbalne Tradičně TV. Začínáme desátým místem, což bude stoper Bayernu Jerome Boateng. Minulý rok zažil nejhorší sezónu své kariéry a letos v létě se všeobecně očekával jeho odchod, jenže to vypadá, že o něj nikdo nemá reálně zájem. Zároveň z klubu už odešel Hamels, který stejně jako Boateng zažil taky nejhorší sezónu své kariéry, ale už je momentálně hráčem Dortmundu. Možná proto Bayern na jeho prodej tolik netlačí, ale ze strany Boatenga by odchod dával smysl bude mít před sebou dva stopery, který stály velký balík peněz plus Suleho, který minulý rok naopak zažil životní sezonu, takže moc nevěřím tomu, že by se Boateng dokázal dostat před něj, navíc ju, už taky nejmladší, táhne mu na 30 a nabízí se ale otázka bude nějaký velký klub vůbec Boatenga chtít? Vemme si, že mu je skoro 30, Minulou sezonu měl nejhorší asi v kariéře, nepovedlo se mu ani uh, rok před tím mistrovství seta, takže uvidíme, jestli vůbec někdo bude chtít. Devátý místo a švýcarský pravý back Stefan Lichsteiner. Skončila mu smlouva v Arználu, kde se mu ji teda rozhodli neprodloužit a vzhledem k jeho tragickým výkonům v minulý sezóně to asi není vůbec překvapivý, spíš by mě ne že překvapilo, ale doslova šokovalo, kdyby on dostal novou smlouvu, že reálně jsem v Premier League za několik posledních let neviděl horšího pravýho beka než právě Lichsteinera. teď pochybuju, že ho nějaký velký klub vezme, spíše by mi dával smysl návrat buď do nějakého jakože fakt menšího klubu, a nebo domů do Švýcarska, protože on je pořád uznávanou osobností, vyhrál toho hrozně moc, hrál dlouhodobu v Juventusu, takže není to špatný fotbalista, ale prostě tempo Premier League už v tomhle věku neměl šanci, to prostě bylo Unreal a každý není Ibra. Ale myslím si, že pořád doma ve Švýcarsku by mohl být nejenom platným hráčem, ale zároveň by mohl předávat i zkušenosti mladším a málo, velice málo švýcarských fotbalistů toho zažilo tolik uh, jako Lee Steiner. Takže myslím si, že návrat domů by dával smysl. Tentokrát se přesuneme do italského důchodáku zvaného Inter Milan a hlavní roli bude hrát belgický záložník Nainggolan. O schopnostech tohle bojovního středopolaře asi není potřeba diskutovat, je to fantastický fotbalista, ale jeho problém bude v hlavě. Není náhoda, že se ho chtěli zbavit v Římě, vyhodili ho z belgické reprezentace a momentálně ho nechtějí ani v Interu. evidentně s ním nebude něco v pohodě a tohle prostě není náhoda, že o něj ostatní kluby nejeví příliš velký zájem. A teďka je otázka, Jestli se ho vůbec Interu podaří prodat, pokud samozřejmě nepřijde lukrativní nabídka z Číny, protože v Číně, no takhle, Night má pořád obrovský jméno. A pro Čínu by to byl velký přestup. Teďka je otázka, pokud reálně ta nabídka z Číny nepřijde, tak kdo by ho mohl chtít? Samozřejmě ve hře je i se trvání v Interu, ale otázka, jestli tam takhle problémovýho hráče budou chtít. Sedmý místo a Phil Jones z Manchester United. První je otázka, jestli ho vůbec chtějí prodat, protože nějakým šíleným zázrakem se drží United už 10 let, přestože se jedná o naprosto průměrního stopera. Nicméně v situaci, kdyby United přivedli opravdu top hráče do středu obrany, což je z mýho pohledu nutnost, tak je otázka, zda by se jim podařilo Jonesa zbavit. V podobné situaci je také Smalling s Rochem, ale to jsou prostě hráči, kterými je United momentálně dobře, a nemají důvod odcházet, přestože kvalitativně by měli nastupovat v týmech druhé poloviny anglické Premier League. Tady je ovšem problém, že tyhle týmy na ně nemají platové finance. Tady nejde ani o částku za přestup, ta by byla malá, ale jde o to, že oni prostě teďka hrajou ve velkém klubu, dostávají hodně peněz a stejně jako Jones nemají moc ambici hrát ani ne za polovinu. V těch menších týmech by nedostali ani půlku toho, co momentálně dostávají, přestože jejich kvalita je je prostě, co si budem povídat. Kvalita Jones se Smallingem je blíž brightnu než Top 4. Asi takhle bych to řekl. V podobné situaci je taky Iguain. Na jednu stranu se vrátil trenér, pod kterým zažil největší životní úspěchy, ale na druhou stranu je v týmu Ronaldo a typově je nemožný hrát s dvěma hráči, kteří jsou dnes už zabijáci do vápna. Potřebujete typologicky různý útočníky, navíc na šanci čeká mladý, nebo mladý Moise Keane a pro na zkrátka není místo. Přestože by mu Sary možná dal rád šanci, tak přes Ronaldo je doslova zbytečný se zkoušet prosadit. Je to ovšem problém, protože Iguain přišel do Juventusu jako obrovská hvězda a v tu dobu nejdražší přestup historie série A. S čím se přirozeně pojí taky jeho velký plat a proto se ho potřebují nutně zbavit. Problém je, že výkony v posledních letech nejsou ideální, navíc vzhledem k obrovskému platu si ho můžou dovolit jen ty největší kluby na světě, kteří oni ale přirozeně nemají zájem, protože Iguain na ty největší už nemá kvalitu. Ukázal to i v Chelsea, ukázal to minulou sezonu v Juventusu, ani se mu nedařilo v AC, že prakticky nikde se mu poslední dva roky nedařilo, i když dalo by se říct, že ta předchozí sezóna nebo ta Poslední sezóna v Juventusu, to znamená dva roky zpátky, nebyla tak úplně tragická, nějaký góly dal, ale už to nebyl ten top zabiják. A teďka pokud, útoční, pokud bude nějaký velký klub chtít útočníka, tak nebude chtít Iguaina s jeho platem, kde bude v top 3 nejlíp placených hráčích, tak ho nebudu chtít dávat na lavičku. Jo. A on už tu kvalitu reálně nemá, takže zase si myslím, že buď ho neprodaj, anebo ho prodaj brutálně pod cenou, anebo pak... <laughs> Je zase, nebo přichází do úvahy Čína, protože myslím si, že mo moc velkých týmů v Evropě ho chtít nebude, pokud vůbec nějak, někdo. Pátý bude stoper Arsenalu Mustafy, a vzhledem k problémům, který má Arsenal momentálně v obraně, tak o jeho prodej asi ani tolik neusilují, ale vzhledem k výkonům, nebo prostě já si to řeknu takhle: vzhledem k tomu, jaký on předvádí výkony, tak v Arsenalu nemá co dělat, pokud má ambici pokud má Arsenal reální ambice hrát o top 4. Na druhou stranu Gunners už takhle nemají dostatek stoperů, takže si ho možná i nechají, čímž ale problém s prodejem Mustafiho pouze o rok přesunou. Nechají nechaj si v týmu, ani nechci říct průměrnýho hráče, protože výkony Mustafiho jsou fakt šílený a pochybuji, že bude hrát v základu, Ty Emery není takový blázn, aby ho dával do základu, bude to hráč na lavičku, ale jediný, co se změní, že kdyby ho teda nechtěli prodat letos, tak 100% už ho prostě budou prodávat příští rok, protože tam už očekávám, že nějaká posila do středu obrany přijde, pokud nejsou úplný blázni. Každopádně Mustafi na to reálně nemá a bude velký problém, kdo by ho chtěl kopit, protože stejně jako Iguaina má velký plat, samozřejmě ne takový, ani náhodou ne jako Iguain, ale pro ty menší kluby zkrátka si nemů nemůžou si dovolit takhle dobře placeného hráče a týmy, který by si ho mohli dovolit, tak pro ně je Mustafi zase špatný, stejně jako pro Arsenal. Nemá zkrátka dostatečnou kvalitu, v poměru cena plat, tak tam už je, tam je problém. Nebo respektive plat versus výkony, tam už je to velký problém. Čtvrtý místo a znovu se vracíme do Itálie, znovu do Interu Milan a znovu tu máme problémového hráče. Icardiho stejně jako Naingolana vyhodili z reprezentace, akorát z té argentinský Momentálně mu Conte oznámil, že s ním nepočítá a v Interu ho nechce. Jenže zde je problém. Vzhledem k jeho pověsti z posledních dvou let ho nechce jako vůbec nikdo, respektive spoustu klubů by ho samozřejmě uvítalo, ale nejsou ochotni zaplatit cenu, kterou Inter nastavil. Co se týče fotbalové stránky, jedná se o fantastického hráče, takže za něj přirozeně chtějí hodně peněz, ale momentálně, kdy mu v klubu řekli, že už s prvním týmem nesmí ani trénovat, nepustili ho na turné, tak šla cena samozřejmě dolů a budou mít problém, aby ho vůbec nějakým způsobem zpeněžili, aby ta, jo, aby ta reálná cena za ní nebyla 20, 20, ani možná ne 20 mega. Jo, prostě aby to nebylo fakt nějaký směšný a podstatná věc, Inter potřebuje nutně prodávat, jakože opravdu velice nutně, protože musí nakupovat, Potřebujou kontem koupit nový útočníka a ten nebude stát 20 mega. Pokud půjdou po Lukakovi nebo někým, někom podobným, tady se bavíme o 70-80 milionech a oni na ně potřebují nějakým způsobem vydělat, takže musí prodat i A je to škoda, protože i před sezónou klidně mohli prodat za 100 mega, úplně v pohodě, neměli by s tím vůbec žádný problém. A myslím si, že i 120, 130 by ho nějaký tým vzal. Ale to už není realita dneška. Jo. Dneska si myslím, že max 30 je cena, za kterou by i Kardy mohl jít. A vůbec bych se ve finále ani nedivil, kdyby to možná bylo ještě míň. Jo. Protože my se bavíme o tom, že jasně, nějaký tým by ho chtěli, ale ty zase nemají prostředky, co se týče platu. Jo. A tady se dostáváme zkrátka do takého začarovaného kruhu, který je u několika hráčů. Dostáváme se teď už ale do finálové trojce, kterou zahajuje mistr Alexis Sanchez, jeden z nejhorších nákupů history Manchester United, který je zároveň nejlépe placeným hráčem v klubu. Pokud jsme u některých fotbalistů výše říkali, že jejich výkony nebyly ideální a nedařilo se jim, tak Sanchez byl doslova nejhorší hráč Manchester United od doby svého přestupu, což je rok a půl. Bez jakýkoliv přehánění nebyl nikdo jiný horší než právě český ofenzivní univerzál. A můžu vám říct jedno, být nejhorší v konkurenci Smallinga, Jonesa, Yanga nebo Fellainiho je jako hodně velký umění. Každopádně výkony byly tak zoufalí, že jsem měl doslova radost, když se zranil, protože jsem byl rád, že konečně bude hrát někdo jiný. Jo? a to, to jako nikomu nikdy nepřeju zranění, ale v téhle situaci už to fakt ani jinak nešlo a reálně už jsem dlouho neviděl hrát někoho takhle, takhle, jako hodně špatně. Paradoxní je, že v Chile se mu relativně daří, nechci říkat nějak extrémně, ale podle informací, který mám tak kopu, odehrál solidně a v té repre nehraje jako nějak špatně. Zatímco to, co předváděl v United, tak to bylo šílený. A je to divný, protože i v Arsenálu předváděl fantastické výkony, patřil dokonce k nejlepším fotbalistům Premier League. Já jsem ho miloval v Arsenálu, hrál fantasticky, ale to, tohle musí být nějaký psychický blok v hlavě. Něco se mu muselo stát v životě, o čem my možná nevíme a... Tam bude zakopaný pes. Každopádně pro United je extrémně důležitý, aby se ho dokázali zbavit, ale bude to hodně, hodně složitý, pokud vůbec se najde někdo, kdo by zaplatil aspoň nějakou část jeho přestupu, a ale primárně jeho plat, jo. Ten, ten, tam ten tam hlavně oplat. Ty finance by na ní byly, ale ten plat je prostě šílený. Proto si myslím, že si ho drtivá, drtivá většina klubů nemůže dovolit. Podobný případ je Ezil, jeho výkony teda byly v posledních dvou letech lepší než u Alexise, což dokonale dokonal, ale dokumentuje situaci Alexise, že jo, když byl lepší i Ezil ale je to tak, Ezio byl v posledních dvou letech lepší než Alexis a tím nechci říct, že by hrál Mesut nějak skvěle, právě naopak jeho výkony byly naprosto šílený a Emery by se ho velice, velice rád zbavil, pouze není kam. Nikdo ho zkrátka nechce s jeho platem. Vzhledem k výkonům a tomu fakt jako šílenému platu se ani není čemu divit. Nikdo normální by mu takový plat nikdy nedal, ale Arsenal byl už v zoufalý situaci, že se rozhodli ho takovýmhle způsobem přeplatit a trochu uklidnit fanoušky. Bohužel, Špatný krok. Nechci říkat, že už jsem to říkal předtím, než tu smlouvu podepsal, ale říkal jsem to. No, každopádně, teďka můžu maximálně počkat, až mu skončí smlouva, anebo už klasicky doufat, že přijde nabídka z Číny. Myslím si, že je, že je skoro až nereálný, že by ho někdo koupil, pokud Ezil nepůjde s platem minimálně o polovinu dolů. Takže uvidíme. No a číslo jedna bude Gareth Bale, křídolník Real Madrid. Je oficiálně na prodej, Zidan prohlásil, že ho v kádru nechce a nepočítá s ním, ale byl na to reagoval vyjádřením, že má platnou smlouvu a klidně bude hrát golf, chodit na ryby a nemá s tím vůbec žádný problém. Tímhle si doslova ukončil kariéru v Real Madrid, ale možná tím prohlášením i odradil potenciální kupce, kteří o něm třeba uvažovali. Pokud vám zkrátka tohle řekne hráč, tak víte, že můj jde primárně o peníze, nemá moc motivaci a nic dalšího nepotřebuje. A takového hráče ani v týmu nechcete. Jednak z toho pohledu, že asi nepůjdou jeho výkony nějak extra nahoru v budoucnosti, ale zároveň ani nechcete, aby podobný hráč měl vliv na ostatní spoluhráče. Jo, zkrátka tak sakové energii asi hráče úplně nechcete. Jo. Takže pokud by přestoupil, musel být s jako extrémně dolů, což se mu samozřejmě nechce. Má No asi tak, zase se bavíme o tom, Čína je podle mě jediná reálná možnost, protože jinde mu ty peníze zkrátka nedají té to je, to je Unreal, jo? pokud nepůjde dolů, a nebo pokud nebude reál doplácet část jeho platu. To je jako jediný, co mě napadá. Dejte mi vědět do komentářů, jaký hráče podle vás neprodejný, protože se ho klub nemůže zkrátka zbavit, nebo nejde jim to. A napište mi to do komentářů, připojte tam nějaký zajímavý komentář něco ať se dozvíme. A nezapomeňte nám hodit odběr na Gaming Zone. No a pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj, ahoj.